Pohyb, tedy vysoký komfort pohybu, je pro firmu Bloom důležitým hlediskem praktické kuchyně. Každý pohyb by tady měl být lehký a příjemný. Na čem přitom záleží? Dobrý pocit při používání kuchyně nezávisí jen na designu nebo povrchových materiálech. O dobrém pocitu často rozhodují malé detaily. Způsob obsluhy a ovládání nábytku. Není pohyb jako pohyb. Pohyb nerovná se pohyb? Například výsuvy otvíráme denně velmi často. Většinou jsou plně naložené. O to důležitější je, aby se i tak pohybovaly lehce a byly stabilní. Naše vodící systémy unesou bez problému až 65 kg a výsuvy se přitom zlehka otvírají a zavírají. Komfort pohybu závisí i na dobrém tlumení. To se dnes považuje za samozřejmost. Člověk si zvykne na komfort a už jej chce mít navždy. Pohyb, dovírání, existuje také něco zvláštního pro otvírání? I to by mělo fungovat naprosto jednoduše. Prostě se někde dotkněte. Jedno kam. Aha, to je paráda. Tak to je elektrický způsob otvírání servo drive. Výsuvy se úplně jednoduše otvírají lehkým dotykem. To se týká i výklopů. I těžká čela se otvírají velmi lehce. A zavírají na stisk tlačítka. Takže už žádné nedosažitelné čílko. Velmi praktické. Dbát se musí opravdu na hodně. To je pravda. Takže náš tip? Až si budete kupovat novou kuchyň, vyzkoušejte si svůj pocit z nábytku. Otestujte všechny funkce a pak se rozhodněte. Buďte otevřeni novým technologiím a vyššímu komfortu. A to nejdůležitější. Rozhodněte se pro to, z čeho máte nejlepší pocit.